nemyslíš vážně? Jsme měli vyjádřit svý pocity. No tak řekni mu něco. K tý červený by to chtělo větší kontrast. Chci ti svěřit důležitý project. Povedeš nový tým. Čau, jsem Pavel. Klidně s nám můžeš i spát. 3 kilo. Ty vole, tak tohle se trochu nepovedlo, co? Je to umělec, jako já. Matku si dělej ve svém volném čase, jestli ti vůbec nějaký zbyde. Win-win, baby. Win-win? Ale beze mě. Jste v pohodě? Všichni si myslí, jak to všechno dokonale zvládám. Já jsem tak akorát dokonale v háji. Se na chvíli někam zašijte. Ať si to jednou vyzkouší, jak je to bez vás. Kam bych šla? Já vám pronajmu pokoj. Chybě! A kde mám? Zkoušeli jste ji zavolat? Mně je nedostupná. Bude pohřešovaná. Co bude k večeři? Kravě. Vzkazuje, že guláš je ve třetí přihrádce v lednici. Tak ho hřejte. My? Kdo pak z vás dvou informoval babičku? Přespala jsem u kamarádky. Ale ty nemáš kamarádky. Dej si buček. Dej si buček. I když si připadám jako ty auta. Tak krásná. Tak stará. Nezavoláš, ne? Ne, já tě znám. Zavolá. Ona tě zavolá. No možná jsem potřebovala kamarádku. A osud mi přihrál do taxíku tebe. Třeba ti trocha nezodpovědnosti prospěje. Někdy je dobrý na čas zmizet, aby si zjistil, co vlastně chceš.